Rádě, máte za sebou vítězné derby v Pardubicích. Bylo to znát už před zápasem, že se chystá velký zápas? Tak bylo to už týden asi dopředu řečeno, že musíme vyhrát za každou cenu a chtěli jsme udělat pro to všechno, sice jsme 1-0 prohrávali a nesložili jsme zbraně a vlítli jsme na ně a zapak mám, jsme srovnali a pak už to bylo v naší režii podle mě. Určitě jste zbraně nesložili, přeci jen ten inkasovaný gól vás možná trochu ovlivnil, ta první třetina nebyla asi úplně dobrá. No, nebyla z naší strany dobrá, tak nevím, ty naše první třetiny jsou takový divný z naší strany, ale zapamatuju, že jsme to rozjezdili v první třetině a srovnali jsme. Dal jste krásný gól, tak jak to vzniklo, jak ten gól se vyvinul z té akce? Ani nevím, asi u Manťáku nějaká skromáš a Draghi nebo Rosa, teď nevím, to tam posunuli a já jsem jeden na jedno. Reprezentační. Snažil jsem trefit bránu a dopad pambo to tam spadlo. Dá se říct, že až v té třetí třetině to bylo takové opravdové z derby v tom smyslu, že to na ledě i jiskřilo? Tak byly tam pár ostrých zákroků, rozhodčí nechal podle mě volnou hru docela. Richard Nedomlel tam vytáhl 3 bodyčeky do těla proti soupeři. Vlastně to byly jediné 3 bodyčeky, které Hradec měl. Asi to bylo dobře v tu chvíli. Tak jo, Ríša je tím známý a jsme rádi, že ho máme v týmu a on pomáhá nám takhle hrou do těla s blokování střel a jsme za to rádi, že takhle dává tomu krády. Určitě pomohl i Brandon Maxwell, protože v některých okamžicích tam Pardubice ujeli do přečíslení, měli šance. On chytá poslední zápasy neskutečně a jsme za to rádi, že chytil takovouhle fazonu. Doufáme, že po reprepauze zůstane v ní a bude se nám dařit i jemu. Co atmosféra? Vybavuješ si to? Dolehne to na hráče nebo vnímá to během utkání? Tak dolehne, ať je vyprodáno v Hradci nebo tady v Pardubicích, tak jsou 2 kotle u sebe a tam to graduje a my to vnímáme i na ledě, takže strašně moc děkujeme hradeckým fanouškům, že nás takhle podporují. Třetí výhra za sebou se určitě musí počítat, ta tabulka teď vypadá trochu jinak než před těmi 3 koly, kdy to bylo hodně natěsno, teď jste přeci jenom trochu odskočili, i když máte o 2 zápasy odehrané víc. Jo, tak trenér říkal, že je 10 zápasů do pauzy a že urveme co nejvíc bodů, že teďka ta tabulka se roztrhá. Jsme za to rádi, že jsme teďka v posledních 3 zápasech skoro získali všechny body až na tu Boleslav a jsme za to rádi. Bude hrát jste 5 utkání během 10 dnů, ale pro tebe konkrétně tohle to všechno nekončí, protože oblékneš reprezentační dres, tak kolik je na to energie v těle? Tomu já ještě nevím, já tady mám povídání s hlavním trenérem, protože jsem na stydle a není mě moc dobře, hrál jsem 3 zápasy skoro pod horečkama, bojím mě všechny klouby, takže nevím, jak to dopadne. Uvidím potom, ale děkuji. Dobře, ať to dopadne nebo ne, tak ten další zápas se ti jde zase skvěle jako tenhle. Děkuji.